polovině ledna letošního roku byl vyhlášen už druhý ročník nové fotografické soutěže, která je zaměřena na fotografie přírody a zvířat Czech Nature Photo. Agentura Czech Press Photo ve spolupráci s pražským magistrátem v rámci této soutěže zároveň vypsala i novou soutěžní kategorii Pražská příroda. Já si myslím, že pražská příroda má co nabídnout jak umělcům, tak Pražanům a je výborné, že tyto fotografie následně budou prezentovány v různých galeriích a Pražané se budou moci seznámit i s částmi Prahy, které třeba neznají a které tímto můžou nově navštívit. Magistrátní podpora bude spočívat v záštitě na tou soutěží a rádi bychom soutěž podpořili i finančně. Letošní ročník soutěže Czech Nature Photo je rozdělen do 8 základních kategorií. Volně žijící savci, ptáci, plazy, obojživelníci, podvodní život, bezobratlý český les, české zemědělství a venkov, zvířata v lidské péči a nová cena magistrátu hlavního města Prahy, příroda v Praze. Pražská příroda je natolik nádherná a unikátní a myslím, že Praha je jedno z mála měst v Evropě, které má přímo v tom hlavním městě a v jeho bezprostředním okolí tak krásnou a unikátní přírodu, že stojí za to opravdu ji podpořit a jsem velmi zvědavá na ten první ročník pražské přírody, který ukáže, jak ta příroda vlastně je krásná. Věřím, že se o tom přesvědčí i lidé, protože my ty některé snímky pražské přírody známe a já vím, že se tady dá nafotit opravdu leccos. Profesionální nebo pokročilí fotografové se mohou do soutěže přihlásit až do 18. února letošního roku. Nominace pro jednotlivé kategorie by pak měly být známy 12. března a vyhlášení výsledků je plánováno na 19. dubna. Milan Řepka, Televize Praha.